večer vám zde mimo mě Václava Štrbka. Pořad, jak se mě poznal, provází nebo vypráví regionální publicista pan inženýr Bohumír Procházka. Myslím, že Prochora vám představovat nemusím, ale jen tak pro doplnění Jičiňák, novinář, vydavatel, spisovatel. Představím vám osobnosti, které vám neprozradím, prozradí je on sám, a doprovázet ho budou jeho vnoučata. Kateřina Procházková a Ondřej Procházka. Já vás vítám a divím se, že vás tolik přišlo. Jo, ještě tady jsou další členové naší rodiny, aby tady byli nějací diváci, Kája a Ema. Jak jsem k tomu přišel? Když mě nechtěli uveřejňovat moje články, tak jsem si zavedl svoje noviny. Před 20 lety pojmenoval jsem je jak jinak Prochoroviny a jak říkám, letos slavějí 20 roků. Jezdím po vlastech, fotím a sbírám informace. Takže nebude to přednáška a nebude to učesané. Budu rád, když klidně mě zarazíte, nebo mě se zeptáte, anebo mě doplníte. A nebudeme to protahovat. Ivan Martin Jirous, zvaný Magor. Takže tady je Magor v černém triku a v klobouku. Zajímavá zvláštní osobnost. Vystudoval vysokou školu, stal se nějakým teoretikem něčeho. Byl teoretikem a takovým vedoucím, i když nebyl sám muzikant, Plastic People of Universe, jak se to čte. A kontroverzní osobnost, kromě jiného, strávil 8,5 roku ve vězení. Bylo to na 5krát a bylo to v době komunismu. Jo, tak vystudoval dějiny umění. Jeho žena Věra, potom Juliana, syn Tobiáš, taky autor, dcera Františka. On, že měl tolik zkušeností s tajnou policií, tak jeho dcera Františka vystudovala policejní akademii. Tak už to v životě chodí, ale začala psát, stará se o Magorův statek a je tam taková skupina a je možný tam dokonce přijet a ubytovat se. Tohle ta fotka je, s Vaškem jsme se dopátrali, že z roku 2009, z festivalu, který se jmenoval Literární Vysočina, a tam měl Magor jedno ze svých čísel. Když se na to podíváte, tak typický pro něj byla ta láhev piva. On četl takhle, potom strčil prst do té knížky, aby si založil, kde skončil, a pravil do auditoria. Oni mě říkali, že se tady k tomu dává velký panák. Skončil kolega a přinesl. A on čet potom dál, pomalinku usekával.
jeho boty, nepříliš čisté. On to byl velmi kontroverzní osobnost. On, když něco chtěl říct, tak si to řekl, navzdory tomu, že za to potom šel do vězení. První větší akce byla v tom, že si podali nějakého estébáka v nějaké hospodě, už jsem zapomněl v které, a tím bylo jeho první vězení. Seděl taky ve Valdicích, tam seděl, skoro bych řekl, na několikrát a nejdýl. A co bylo zajímavé, oni tam v době komunistického vězení odhadují tak roky 70, tak oni tam měli velmi přísný režim, oni nesměli jen tak psát, oni směli, tuším, jednou za 4 týdny dopis. A ten mohli i v rámci kázeňského trestu i zakázat. Takže on psal pohádky pro svoje holčičky, které jsou už teďka paní a slečna. Jedna z nich je ta Františka, která napsala, která vystudovala tu policejní akademii a napsala krásné dvě knížky. Jedna se tuši jmenovala Vyhnanci, to je jedno, to se najde na internetu. A pěkně dostala za to jakousi cenu, už jsem zapomněl jakou. On tam psal tyhle psty, místo dopisu psal těm holčičkám pohádky, posílal je tím dopisem, on se dopis musel odevzdat, referent přečetl a buď tomu ho vrátil přepracování, nebo dokonce mu nedovolil ho odeslat, že jo, takže přišel a na další zazděl za ty 4 týdny, takže to nebyla žádná legrace. A na tohletím papíru psal básně. Ty básně vyšly pod názvem Magorovy labutí písně a on je potřeboval dostat ven, protože při kontrole, které se tam říkalo Filcwing, tak při kontrole hrozilo nebezpečí, že mu je seberou. A s ním tam seděl jeho přítel, byl to rád, křestní jméno jsem zapomněl, a on šel k soudu, zabalil ten izopapír do igelitu a Grunterádovi ho dali do pusy. Nebo on si ho před vstupem do soudní místnosti dali do pusy. A tam byla, jak se jmenuje, Němcová, jejich přítelkyně, disidentka a podobně. A on jí políbil a přitom ji vtisknul ten moták do pusy. A tak se část těch Magorových písní dostala z toho kriminálu ven. Pak šel čas, podepsal chartu a tak dále, a pak šel čas a péči sochaře, jehož jméno jsem zapomněl, nebo už by ho tady našel, se objevila tendence před valdickým kriminálem postavit památník obětem. Tam se dělo hodně lidí ve Valdicích, například myslím, že arcibiskup Otčenášek v tom prvním období po únorovém, a tihle hoši tam, jako byl Magor, Grutera a další, ti se tam dostali v tom druhém období, to znamená po roce 68, takzvané normalizace, kdy se začalo přituhovat. Tak taková byla situace. No a pak vladičáci byli proti památníku, samozřejmě, protože spousta vladičáků tam byli těmi bachaři. Nicméně se to podařilo a na to odhalení toho památníku přijel šéf vězenské služby, tehdy to byl myslím generál Kula, ale možná, že si to už pletu. A oni potom udělali mejdán a tam přišel Grunterád, tam přišel Magor, už jako svobodný člověk,
ve svým oblíbeným klobouku. Umřel náhle, neléčil se. Pohřben je v kostelním vidří a když u loďie vznikala nebo sázela se lípa Olgy Havlové, tak přijela šéfka výboru dobré vůle, paní doktorka Černá, a vzpomínala na to, že v kostelním vidří na Magorově hrobě se zastavují lidé a nosejí tam láhve z piva. No a Františka Jirousová a další přátelé tam chodějí a ty piva vypíjejí, aby vůbec hroby, až se dostaneme po Háchalovi, hroby jsou zajímavá místa, že jo? A ty piva vypíjejí, aby tam mohli dávat další piva. Redaktor Respektu nebo Reflexu, který se jmenoval Marek Švehla, napsal krásnou knížku, která se jmenuje Magor a jeho doba. Moc pěkná knížka, krásná tím, že on tam píše nejenom o Magorovi, a o tom, oni říkají, že se upil v smrti, ale tak to nebylo. Tak z ní to nebylo. On potom ke konci života byl nemocný a moc toho pití si ty nám toho nekecí. A kde jsem skončil? No a Kačka si vybrala některé verše Magorovi, oni byli, některé básně jeho byly drsné, nicméně on nejenom psal básně, napsal pravdivý příběh plastiků, napsal i knížku Magorova Suma, kde byly jeho i odborné články a psal samozřejmě poezii i vězeňskou poezii. Poprosíme Kateřinu. Chuť nemám ani inspirace psát o tom, na čím tiše zvrací. Margaretka po vyřmování ve Valdické stojí bráně, já však nejsem, jak si kmání, přijal jsem za mnou marně. Smutná je holka, když chlapa si vezme, co pořád sedí, co pořád je vězni. Jaká pak láska, když chlapa má v kartouzi, jednou tu holku ho milovat omrzí. První ženou se rozvedl, druhá žena to si taky nevydržela, to byla ta Juliana, který psal krásný dopisy. Ta knížka se jmenuje Magorovy dopisy a je to skutečně poutavé čtení. No, bohužel, takový je život. Stalo se, že mu třeba návštěvu jako trest zakázali, takže ona tam opravdu stála v ty bráně. Ondřej, můžu poprosit? Pojď něco zahrát. Měla původně měla hrát Kačka, ale ona si zapomněla noty, tak to za ní snad vezme její bratr. Kde je? Pojď. Oni jsou ty děti strašně stydlivé. Ondřej. Já musím něco najít, já si nic nepomůžu. Takhle, jednou jeho táta učí ve Slatinách a tam dělají koncert vždycky v tom krásném barovném kostele ve Slatinách a nefungovaly varhany, tak Ondřej varhany spravil pod podmínkou, že si jednou za čas může přijít a hrát. Takže poprvé v životě hrál i na varhany. Můj v podaří.
provozí a divadelní her, jmenuje se Pavel Kohout. Máme na stránce Pavel Kačkoroky z Vojny. Dopis z Vojny. Promiň, že odpovídám jenom dopisnicí. A abych nezapomněl zdravá buď. Já totiž nevím, co mám ještě říci. A vlastně ani nemám chuť. Píšeš zbytečně mnoho mluvným slovem. A se zbytečnou snahou o lítost, že tvoje srdce změnilo se v mnohem a že prý láska neznámý je host. Potřebujeme kohouty? Kde jsou ty časy, kde psal Pavel Kohout průvatelské verše? Napsal třeba zmíněný dopis z Vojny. Psal nebo vyšlo mu takové lásky, prožil si dost pestrý život, ale zavřený nikdy nebyl. Od určité doby, vlastně od začátku, vyřizoval si mnohé s okolním světem. Často formou dopisu. Psal vládcům, prezidentům, když neodpověděli, změnil dopis za otevřený. On byl v mládí přesvědčený komunista. V roce 77 byl spolutvůrce Charty 77. Do svých 90. stačil 3 manželky, knihy poezie, romány, často z prvky autobio. Dramata a režii 3 filmy. Například Ucho, možná máte v živý paměti. Takže Pavel Kohout. Jeden z těch případů, jo, 3 manželky, první z nich byla Pyšná princezna, jistě si pamatujete na Alenu Vránovou, která tam byla neodolatelná, ta umřela, měl druhou ženu, se druhou ženou měl Terezu Boučkovou, která je úspěšnou filmovou scénáristkou, Smradí například, možná, že si pamatujete, knížky Indiánský běh a podobně. Takže třetí žena Jelena Mašínová, myslím, že se jmenovala Mašínová, tak tu máme tadyhle. Na knižním veletrhu v Praze jsem si chtěl porovnat Jelenu s Pyšnou princeznou. No, já jsem se snažil nafotit, ale nějak jsem tu fotku nenašel ve svým zabodřeném archivu. Prosím vás, možná, že tady poznáte některé lidi. U kytary? Třešňák. Ani Tomáš nepozná. Třešňák, děkuju. Tady Pavel Kohout. A tohle by se taky měli znát. Landa, takzvaný. Paní Vlasta Chramostová umřela nedávno. Byla to vzácná žena a její knížka Vlasta Chramostová se čte úžasným způsobem, protože ona tam nepokrytě říká, že ona jim to taky podepsala, kaje se a dává najevo, jaký to mrzí. Svými divadelními hrami, teda divadelními rolemi, to bohatě odcenila. Její muž byl, myslím, Standa Milota, kameraman, který například točil příjezd vojsk do Prahy v roce 68 a okamžitě to poslal do svobodné Evropy, aby celý svět věděl. A poslední, ta mladá, to je právě dcera Pavla Kohouta, Tereza Boučková. A ta fotka je z domovního divadla. Oni totiž, když nesměli, tak
Oni hráli domácí představení. Nastudovali, odehráli ho jednou nebo dvakrát. Landák se samozřejmě špatně naučil roli, ale za účasti STBáků, kteří lustrovali všechny příchozí, prostě odehráli divadelní představení. Taková byla doba. Dalo by se najít, v kterém tohle bylo roce, ale já myslím, že to byla 70. léta. Takže tohle je fotka z domovního představení. Tady ty pány taky poznáte. Jedním z nich je vzadu Ludvík Vaculík, o kterém byla řeč, a vlevo dole je zesnulý prezident Václav Havel. Tady je Pavel Kohout, i v Rusku hráli jeho hry. Oni nebyli chudí. Jejich hry a jejich knihy vycházely po celém světě, takže oni měli honoráře, oni měli tantiémy. Tady máte vyjmenované knížky, které Kohout vydal. Takže ještě o Pavlovi Kohoutovi, on je příkladem těch lidí, kteří si prošli svým komunistickým vývojem, kteří se nestyděli za svůj vývoj a snažili se ho později odčinit. On nikdy nebyl zavřený, Kohout. On s tom nějak tak chodil, ale potom přišla akce, která se jmenovala krycím názvem podle nějakého písmena, ale to je jedno, kdy nabídli české orgány některým disidentům, že se můžou vystěhovat. Takže my jsme potom, už když se to mohlo, přijeli do Vídně a v Burgtheatru byl plakát a jeden z hlavních představitelů, ne-li hlavní, byl například Pavel Landovský. Takže ten odchod některých byl po dohodě s orgány a Kohout byl z těch paličáků, že se nechtěl nechat vystěhovat. A teď bych prosil Kačku. On se dostal do toho, on chtěl jet do Rakouska a zase se vrátit, protože na Sázavě potřeboval dělat něco na Hradě a tak dále. Jo. 4. října 1979, 21.50. Vstupuje náčelník naposled už nasazenou čepicí a především s tustem mladičkých a viditelně vyjevených vojáků, cvičení v oddechu spoluobčanů, kteří chtějí z oblasti prchnout. K odchytu. Dobrý. Překlad je moje vina. Mají teďka z nich do ciziny vlastnoručně vyvést. Tohle Kačka nechtěla číst, ale on to ten náčelník tak řekl, a Kohout to napsal v knize, to byl můj život, strana 309. Do prdele, kopněte jim tam neutrálí a vyšloupněte je. Řekl jejich velitel. Dopravili obě auta za zvoucně otevřenou pancléřovou závoru, kterou jiní občané museli v palbě rozrážet traktorem. Pak rychle závoru zavřeli a zhasli, jako by oblast byla noční bar a oni vyhazovači. Podle tvrzení své ženy ohlásil netlučitelný optimista v zápětí první výhodu nové situace. Kohout. Aspoň nemusím letos na Sázavě hrabat to zasraní listí. Tolik český autor Pavel Kohout, těch věcí, které napsal, bylo hodně. A ta jeho divadla na Smíchově, v Armádním, později na Vinohradech, měla velký úspěch. Dalším autorem je v pořadí třetí, jo, nebo ne?
je Bohuslav Reinek. Kačku, prosímte. Bohuslav Reinek už umřel, už je to díl. To byl taky jeden ze zvláštních lidí. On žil v Petrkově u Havlíčkova Brodu. Ten dům, tohle si nevšimujte, to musíme přeskočit. Ten dům, tohle jsou Reinkovy obrázky. On byl autor slova, básník. On se skrze básně, protože překládal, seznámil se francouzskou básnickou Suzanne Renaud, jejíž verše překládal, a tu si také vzal a měl s ní dva syny, které vám tady ukážu. Tohle je jeden jeho obrázek, který není typickým obrázkem. Typické obrázky jsou takovéhle. To jsou strašně jemný náboženský motivy. Autoportrét. Náboženský motivy, které tvořil tím, já tu techniku neumím pojmenovat, tohle je z výstavy, na kterou jsme jeli s Aničkou do Vysokého Mýta a ještě vedle. Teď není podstatný do kterého města. A nedávno měl výstavu v Praze. To je moje žena a Reinkovy obrázky. On nakonec dopadl tak, že pásl ovečky a dokonce někdy s těmi ovečkami vešel do modrého pokoje, do prvního patra. On se s některýma věcma příliš nemazlil. Proč je tady tenhle svatý Jan Nepomuk? Protože z výstavní místnosti v Litomyšlském zámku jedním oknem byl ten svatý Jan vidět takhle. Což není neobvyklé, ale co je zajímavé, když přijdete do výstavní místnosti v železnici, tak tu fotku tady nemám, podíváte se z okna, tak tam vidíte svatého Jana Nepomuckého. Některé prostě věci jsou, řekl bych, nevyzpytatelný a nevyzpytatelně kombinovaný. Takhle vypadal mistr. On tam měl v tom zámečku samozřejmě elektriku, ale on ve 4 hodiny ráno stál, rozsvítil si petrolejku a ty svoje jemné obrázky, ty svoje jemné rovná obrázky ryl do těch destiček. To jsou oni. Už jsme přeskočili. Tady je zase Reinek. Náboženské obrazy, ano. Tohle je žádr z té jedné výstavy, byli jedna divačka se odpočívala. Tohle je jeho syn, který mu v době, kdy jsem ten zámeček, který žil, navštívil, jmenuje se, on měl syna Daniela a Jiřího, všichni museli zásluhou těch tehdejších orgánů pracovat manuálně. VZD, jeden z nich byl řidič. A já jsem se s nimi seznámil a pozval jsem se do toho Petrkova. Takže oni mě vzali do modrého pokoje a vyprávěli. Tohle je teda Reinkův syn, klavír. Takhle vypadal ten zámeček. Žádná paráda, větší zahrada, dost zarostlá. A on, když skončil svoji práci, tak šel s ovečkami ven a po obědě
pohled zvenčí a po obědě šel do zahrady, prodral se tím křovím a v této zahradní, v tom zahradním domečku odpočíval. Takhle to vypadalo vevnitř a já jsem si představoval, že nosil ten tu blůzu, která tam visí v době, když jsem ten zámeček procházel. Je to kouzelné místo. Takhle vypadá. Máme tam ještě něco? Takže tohle je, nedaleko je vesnice Svatý Kříž a tohle je hrob, kde je Bohuslav Reinek a Susan Renault pochovaný. Já myslím, že zatím Reinek končíme. Ondřej! Ondřej odešel. Museli odejít. Takhle jsme dopadli. Takže skončili jsme třetího, jo, Kačko? Autora. Ještě taková zajímavost, tam se scházelo spousta českých literátů, umělců, tam v tom zámečku, v tom stavení, který jsme si ukázali. A jednou tam přišel i český autor teorie podobnosti, myslím, že se to jmenuje. Už vám neřeknu to, nespomenu si teďka to jméno. A přišel namazanej a byla tam větší společnost, takže ten autor prostě byl nespolečenský. Uprostřed jeho řeči se Reinek sebral a šel pryč z té místnosti. Tohle mu nebylo zapotřebí najít dalšího autora, aby tam se setkání a literárních klubů a najednou prezenci přijde holka a já si tam jméno, no řekne Váchalová. Odkud seš? Z Milavče. Váchal narozen v Milavči. To jsou ty, tohohle pána znáte, tenhle pán je Váchal. Nějaká podoba tady je. Byl to frajer, nejdřív se učil, pak byl v Praze, pak tam
měl svoji manželku, no a tohle, on je pohřbil, a pak se odstěhoval druhá jeho družka, která nebyla jeho manželka, byla Marie Macková, grafička, ona taky malovala porcelán, žila, kde měla statek, to je v Soběrazí. Tam je její, tam... Studeniany. Žili ve Studňanech, ano, pardon, ale hrob je v Soběrazí. A ten kříž na hrobě byl už špatnej, tak se vyčínala parta. Radimír. Jo. Žili ve Studňanech, Váchal se svojí družkou, ano, Mackovou, a pochovaný byli, nebo jsou, v Soběrazí. Radimír. Tak promiňte. Studňany a Radim. A v Jičíně u brány se sešla parta lidí. Martin Lhoták vyrobil kříž, který byl poničený na tom hrobě. Ta parta jela s Károu na hrob a vyměnit kříž a na Váchala zavzpomínat. Tohle je zase Litomyšl, kde na domech jsou Váchalovy grafiky dřevolity. On byl hlavně dřevolitec, on ryl, on i vydával, psal knihy, a to byly knihy autorské. On si vytvořil písmo, které si vyřezal, vysázal a vytih. To byly velké knihy, bohužel tady nemám, protože muzeum knihy ve Žďáře už není, jsou tam jiné věci. A to byly knihy, které vyšly nákladem 7 až 15 výtisků, dnes jsou velmi cenné, ale to byly knihy, které vážily 15 kilo. A on někomu psal dopis a říkal, mám tu knihu na skříni, ale já už nemám tolik sil, abych ji sundal. On měl strašně rád psi. Jo, tady jsme došli na ten hřbitov a tady se usazoval ten jeho kříž typický, který je napodobeninou toho původního kříže. Představte si, že jsem jednou cestou na kole jel, na hrobě byla kniha a jak foukal vítr, tak ten vítr obracel stránky, ta kniha se jmenovala, a je to jedna z nejznámějších Váchalových knih, ta kniha se jmenovala Krvavý román. A ten román byl, ležel na hřbitově, někdo ho tam přines, aby si Váchal zavzpomínal. A tady tohle je Jaromír Gottlieb, někdejší ředitel Jičínského muzea, který dotáhl muzeum až do toho, že dostal cenu Gloria Musealis. A tahle paní se jmenuje Klimková a ona píše Váchalovské knížky. A teď nedávno vydala knížku, jak Váchal se svým přítelem Portmanem, který žil v Litomyšli. On mu ilustroval jeho barák, stěny. Všechny stěny jsou pomalovány Váchalovými obrazy, nesmírně sugestivní. Například tam je ležící, takový výklenku ležící umělec, a to muzeum Váchalovské se jmenuje Portmoneum. A vlačka tady v závu toho stromu si připravuje, že přečte úryvek z Krvavého románu. Krvavý román byl taky filmován. A je to krvák, protože Váchal měl krváky rád. Jirka Vilda, manžel Vlačky vpravo, a
domácí pán na Valdické bráně a Vrucajzově Ševcově. Tohle je zase Litomyšl, která Váchalem žije. Váchalova kresba. Zajímavý je, že Mikuláš Aleš byl synem Josefa Váchala Alše, který měl přídomek Lyžec, protože on byl průkopníkem lyžování v Krkonoších. A takhle vypadal Váchal v roce 1967. Vlevo je se svým, s jedním ze svých psů a vpravo je to, já nevím, v kterém roce umřel, najdeme to tadyhle. 69. Takže to je dva roky před jeho smrtí. Frajer Váchal. A tohle je jeho žena Marie, která umřela, ale on už chodil s Annou Mackovou, kterou učil dřevoritu. Tohle je to port Moneu, který je nazvaný podle majitele a Váchalova kamaráda Portmana, myslím. A takhle vypadají ty stěny. A tohle je postel Váchalem vyřezávaná, která byla vystavená taky nějaký čas ve Starých Hradech. Tohle jsou jeho knížky. On, když byl čilej, tak si opatřil zubařskou vrtačku a ryl do toho dřeva tou zubařskou vrtačkou. A vlevo je to jeho písmo. Tohle je jeho podpis a teď dávejte pozor. A tohle je popis Anny Mackové, která byla jeho přítelkou. Prohlídněte si to písmo, nedá se tam najít určitá podoba. Nepodařilo se mně poslat to písmo z Malkyni. Robert Smolík napsal divadelní hru podle Váchala, vlastně jenom adaptoval Váchala na divadelní hru. A tohle jsou loutky, s kterými hrál ve Valštinské loďii. Tohle je po představení, kdy se děti přišli podívat, s čím se tam hrálo. Tady je Robert, autor těch loutek i té inscenace. Takhle vypadalo to jejich divadílko, to je vzpomínka na Váchala. Tady je právě paní Klimková, která tady přednášela. Tady je ta knížka, kdo dobře vidí, tak by přečetl její název, ona ji napsala. A teď napsala tu druhou, tady se Váchala učí. Jo, ale pak jsme objevili, že v Jičínském muzeu je Váchalova kniha, asi šestistránková, bohatě ilustrovaná, a ona má název podle prvního verše. V Novém Městě stojí kámen, lékárník Med sedí na něm. Volá, hej, grafika, pojďte sem. A takhle vypadají ilustrace Váchale nakreslené. Tohle už je další autor, ale vzniklo několik divadelních her a o poslední akt té divadelní hry, která charakterizuje trochu, jak to s tím Váchalem bylo, se vám pokusíme přečíst. Místní národní výbor 1969. Předseda se hádal s babkou a o čem? No třeba o odpracovaných hodinách akci Z. To byla taková brigádnická akce. Babka ukazuje na papír. Ale tady 10 hodin chybí. Předseda. Nechybí, naše evidence je přesná,
byli jsme na okrese na školení a co je, zet je soudružko prvořadým, babka mu skočí do řečí. Ale Jozívku, když já jsem házela lopatou, ještě se byl takovýhle malý chlapeček. Předseda, to se nepatří, soudružko, tady máte jména všech a tady vidíš tuška a čísla psaný tuškou. Třeba Váchal, vidíš? Tak Váchal, ten tam nemá nic. Soudruh Váchal se nezapojil. Dodám, on měl zvláštní vztah k těm lidem. Když jela Anna Macková do Brna, tak mu poslala pohled a tam bylo napsané Váchale. On totiž chodil do Jičína, rámoval si v jičínském sklenářství, už jsem zapomněl to jméno, a odměnil se tím, že si koupil láhev nějakého dobrého pití, ale pak neměl třeba co jíst. A nebo si nechával na štědrý den krabičku sardinek. Takže Váchale, nechoďte do Jičína, jste starý a blbej, mohlo by vás přejet auto. Tohle napsala na pohled z Brna Váchalovi, a Váchal, když stál frontu u pojízdní prodejny, protože vesnice byla zásobená pojízdnou prodejnou, tak se s tím ještě tam ženské chlubil. Tak soudruh Váchal se nezapojil. Mezitím se dvakrát ozve klepání, nikdo na něj nereagoval, takže vstoupí papáš s roudou, jak se z něj nosili diplomy. Papáš, čest práci, soudruzí, vidí babku, a soudružko, slyší Váchal, soudruh Váchal, hrdě se postaví, já jsem soudruzí z ministerstva kultury, a soudruh ministr mě poslal, mám čestný úkol, soudruzí, soudruhovi Váchalovi, babka se už klíbne a drmolí si pro sebe. Soudruhovi Váchalovi. Předsedovi straží pohledem a papaláš dodává, předat titul. Předseda mu skočí do řeči, soudruhu, ale soudruhu, ani já nevím, jestli to je dobrý tam za ním jít. Papaláš opakuje, předat titul, ale ani hodinu, titul zasloužilého umělce. Předseda, ale vždyť on nic neumí, na brigády nechodí a jednou hledá listuje v papírech, když stál frontu na večeři, na pojízdnou prodejnu, tak říkal, že Chruščov má sprosté řeči a že je drzoun. Taky si postěžoval, kdo to neví, Chruščov byl ruský prezident nebo sovětský prezident Nikola Sergejevič. Nevím, jestli by složky podcí papaláš. Soudruhu, když jsme se soudruhem ministrem, víte, soudruhu stiší hlas, CIA, to tu všechno sleduje. A představte si i o soudruhovi Váchalovi. Teď vědí jaké si eflibris, dívá se do papíru, nemůže slova přečíst, vyslovil pak rázně. Svoláme soudružky a soudruhy z obce a ten diplom mu předáme, předseda. Soudruzi, někteří přijdou možná i soudružky, ale soudruh Váchal ne. On bude v té době někde sepsi, to jsou jeho kamarádi, při celé vesnice. A soudruhu, snad to vůbec, je to normální chodit s cizími psy? Papaláš. Jak tedy soudruzi, myslíte, že bych mohl sám k ním domů? Tady potřebují podepsat. Předseda, jistě. Soudruh Váchal bude moc rád, až z ministerstva, a škodolibě se přitom usmívá. Uplyne nějaký čas. Papaláš se vrací, upravuje si kravatu, uhlazuje vlasy. Ještě tady od vás bych prosil podpis, soudruzi. Babka bere tušku, nakonec to podepíše, ale jen předseda.
papaláš. On měl, no, on měl podvíkačky a soudruzi, kde tam on bydlí? Myslíte jako večer tenhle sklad nebo komora, to snad přece, a kde má postel? Nervózně prochází, nemůže se vzpamatovat z té návštěvy. On totiž bydlel velmi skromně a když se s Mackovou pohádal, což nebylo zřídka, což bylo častě, tak ani neměl co jíst třeba. Tak jsem mu přinesl dárkový koš, byl tam i francouzský koňák, povídám, když jsem mu podal diplom a ruku, tady to plat. A on říká, jo hochu, to jsi měl přijít dřív, vácha tomu papalášovi, náměstkovi ministra. To jsi měl přijít dřív, já už teďka můžu jenom mlíko. Český umělec, hlavně aby to soudruzi z CIA, tedy ti agenti, no, jedna láhev vypadla z košíku, tak tady je. Tenhle příběh mě vyprávěl jičínský novinář, možná, že někteří starci si na to jméno vzpomenou, Jirka Štál. On už umřel, ale tohle je příběh postavený na jeho pravdivým vyprávění. Před posledním autorem dáme si balerinko muziky, to je. Další zajímavá osobnost. On se narodil na Moravě v Brumově. Ten Brumov ho poznamenal velmi. On si potrpěl na jejich písničky. Valašské, myslím, že se nemýlím. On dokonce napsal jednu knížku, která se jmenovala Polepšené písničky. A já jsem byl svědkem toho, jak v Haličkově Broje na veletrhu měl svoji hodinu čtení, tak on ty písničky polepšoval, on je ještě doplňoval a uměl taky zpívat a rád je zpíval, že jo. A on četl z ty knížky ukázky, hledal, sledoval hodinky a přesně dodržel. On to byl pedant na jednu stranu. On byl jediný, kdo do Lidových novin směl nosit, aby je posílal po internetu ty svoje fejetony. Lidové noviny mají rubriku Poslední slovo, to je podčárník, fejeton na poslední stránce a Vaculík tam vždycky měl úterý. A on s tou svou síťovkou nebo igelitkou nosil do redakce nastroj naťukaný, on směl nosit nastroj. Většině byla jedna paní učitelka, která taky neuměla, tam ani neuměla psát nastroj, a ta svoje novinové články i knížku o jičínské občance. Jana Hartmanová prostě směla nosit svým učitelským úhledním rukopisem své články a svou knížku. Irmě Geislové. Takže Vaculík byl takovýhle. Napsal taky spoustu knih a tady je jo. Tohle je z Havličkova Brodu, z autogramiády, a tam četl ty svoje polepšené písničky a on zase čet a najednou takhle si podržel tu knížku, v první řadě seděla jeho žena Madla Vaculíková a on říkal, Madlo, nebylo to blbé, Madla něco vrkejvala a on četl dál. Tak to byl Ludvík Vaculík.
A tady máme takový obrázek, který trochu charakterizuje jeho život. Jeho žena byla Madla a jeho milenka byla Lenka Procházková, dcera spisovatele Antonína Procházky, Jana Procházky, a on byl dokonce jeden častý přítelem a poradcem prezidenta Novotného, ale dopad nakonec tak, že od těch komunistů se ochýlil a dostal se do nemilosti a ani ho neměli kde v Praze pochovat, a v době, kdy zněli na jeho hrobě smuteční projevy, tak nahoře lítala policejní helikoptéra a vedle na markétě tůrovali motorky. Tak to byl Ludvík Vaculík a jeho žena byla Marina Vaculíková. On ovšem se seznámil s Lenkou Procházkovou a to jsou její děti. Ludvík odešel od své manželky Madly, žil nějaký čas s Lenkou Procházkovou. Tady Lenka Procházková v knihovně křtěla svou knížku Beránek, která byla v podstatě jedna z verzí životopisu Kristova. Tohle jsou její děti, které už jsou samozřejmě taky dospělé. A vrátíme se. Takže vznikl pověstný trojúhelník s tím, že on bydlel s Lenkou, občas navštěvoval svoji ženu Madlu. Jak žila a jak myslela ta Madla, víme z knížky, kterou ona sama napsala. Ta knížka se jmenuje Drahý pane Kolář. Totiž byl tady v Čechách grafik a básník Kolář, zase si nevzpomenu na přesné jméno. Jiří Kolář. A ona psala do Paříže Kolářovi, kde byl on v emigraci a potom tam i žil, už i po listopadu, tak ona mu psala pražské drby a on ji za to posílal koláže, muchláže, takové ty kombinace různých obrázků sestavených, které byly barevné a které byly třeba vystříhány od kucí. Tak když mu tohle psala, ty pražské drby, tam byla třeba věta. Pan Václav, oni říkali Václavu Havlovi, pan Václav, dává na hradě rakouský ples. Ludvík tam půjde s Lenkou, pak mě to bude vypravovat. To byla prostě a je, ona žije ještě, vzácná žena. Ludvík už umřel. A každý o tom svém, o těch svých příbězích napsal knihu. Madla Vaculíková teda tu knihu, kterou posílala, ty dopisy, z kterých vznikla kniha, která se jmenuje Drahý pane Kolář. Ludvík Vaculík napsal knížku Jak se dělá chlapec a Lenka Procházková napsala knížku Smolná kniha. To je ten takový zvláštní příběh. Máme tady ještě něco? Takže tohle byl Ludvík Vaculík, zajímavý člověk. Asi dost velký kus připlásnul byl z Vaculíka, i když není politik a tvrdí, že ani být nechce. Umí vidět, pojmenovat. Za jeho slovy bývá myšlenka, což je politika zvláštnost. A je schopen zpětné vazby. Když četl a zpíval Havlbronu své knížky polepšené pěšničky, najednou vypnul uprostřed a zeptal se do hlediště své ženy, Madlo, nebylo to blbé. Dožili spolu s Madlou, Vaculík umřel, já nevím, dva roky, nebo podobně, a
Marla žije. Děkuji vám za pozornost. Má někdo k tomu dodatek, nebo se chce něco zeptat, já to stejně nebudu umět odpovědět, protože novináři ty mají takový zvyk, že odpovědí skoro na všechno, a co nevědí, tak to si vymyslejí. My vždycky, když jsme někde, Martina, ještě bych ti prosil dohlediště fotku, jestli můžu prosit, jo? A když jsme někde na nějaké akci, kolik tam bylo lidí? Já nevím. No, není tak důležitý to spočítat, ale důležité je, aby jsme lhali všichni stejně. Takže to je jedna z novinářských zásad a ta druhá novinářská zásada je, co nevím, to si vymyslím. Hlavně, aby to, nemusím říct přímo bylo, ale aby to vypadalo věrohodně. Takže ještě jednou vám děkuji.